Dobrý. Ahoj, zdravím všechny fanoušky našeho bestiálního projektu Kick Italy 2017. Chtěl bych touto cestou velice poděkovat firmě Atex, která nás takto slušivě oblékla. Tady Václav už samou nedočkavostí si to zkouší. A pokud se chcete připojit i vy, tak neváhejte a ihned najdete na naše webové stránky www.kickitaly2017.com a nakupujte. Výtěžek z prodeje totiž půjde na podporu našeho projektu. Takže slušivě se obléknete a zároveň nás podpoříte. Pojďme, ukážeme si, co pro vás máme. Máme pro vás dres cyklistický, čepice růžová, čepice šedivá, čelenka růžová, čelenka šedivá, funkční šátek růžový, alias roura. Funkční šátek šedivý, alias roura. Asi jste si všimli, že všude na oblečení je napsáno mám koule žít. Je to z toho důvodu, že spolu s Kiki Italy 2017 pouštíme do světa nový projekt, který vás má inspirovat k vedení aktivního života a změně životního stylu. Do budoucna pro vás chystáme plno akcí a událostí, kterých si můžete zúčastnit. Sledujte nás na Facebooku mám koule žít a tam všechno najdete. Dobrý. Jen to chce už asi XL-ko. Ano, Václav má pravdu. Máme všechny velikosti. Od XS po XXXL. L. Tady 3XL. Moc krát děkujeme za podporu a držte nám palce. Alpy, moře, Řím.